jak probíhá Sportliga a tak? No, většinou napíšeme má firemní e-mail, ať se na nás kolegové podívají. Fakt píšete firemní maily, jo, takhle. Píšeme, no. Ahoj. Ahoj. Slyšíme se krásně, dobře všichni? Jo, slyším dobře. Já se jenom zeptám rychle na Nick ve hře. Paniny? Paniny, no vidíš, super, tak rovnou chválím Nick a gratuluju k výhře, když to bylo takový všelijaký, mě chvílema připadalo, že jste se tam střídali a hráli jenom 4 hráče na tom serveru. Co se tam stalo, jste vůbec spokojení s tou dnešní výhrou? No, tak rozhodně to mohlo být lepší, ale já jsem rozhodně rád, že jsme aspoň vyhráli, protože ten začátek té ligy nebyl úplně dobrý, ale aspoň jsme vyhráli a byl to trochu chaos. Přiznávám, že to bylo, nebyli jsme úplně dobře koordinovaný, vlastně náš IGL, který běžně hraje, tak nehrál, takže to bylo takový neideální. Mňa by zaujímalo, že ako vám vyhovovala práve dnešná mapa, tá z dvojka, viem, že to je pomerne vyrovnaná mapa a celkovo ten výsledok naozaj skončil skôr v takom vyrovnanom štýle. Je to jedna z tých vašich obľúbenejších map, alebo ani nie? No, rozhodne mám ji asi radšej než třeba Mirage nebo Inferno. Máme tam zase väčší štěstí, hrajeme docela dost a vlastne bylo to jeden, snažili sme sa jít pro Dust nebo Overpass, no. OK, takže mapa vyšla tak, jak jste chtěli. Zeptám se stejně, jako jsem se ptal Reziho předtím, jak vy k tomu přistupujete jako k tréninku týmovému? Trénujete spolu nějak, nebo na to úplně kašlete a pak jenom hráte tyhle ty zápasy? No, prvních pár týdnů jsme se snažili hrát spolu docela dost, teďka poslední 2 týdny jsme v podstatě hráli jenom jednu hru před tím zápasem, ještě v neděli, a vlastně jinak ne, no. A zrovna to byly ty 2 zápasy, kdy se nám dařilo, takže možná na tom něco bude. Mňa by ešte zaujímalo, ako si spomínal, že vám vlastne chýbal in-game leader, kto na tej mape Dust 2, ktorá sa dneska hrala, riešil tie taktiky? No, väčšinou ja. Slyšel som sa nejak, samozrejme bežne to nedelám, takže to mělo svoje mouchy, ale z väčšiny som to byl ja. OK. Když trošičku odbočíme od té hry samotné, tak jak to vypadá u vás ve firmě? Máte tam taky nějaký kolegy, který vám fandí, nebo spíš většina to nějak moc nesleduje, jak probíhá Sportliga a tak? No, většinou napíšeme má firemní e-mail, ať se na nás kolegové podívají. Fakt píšete firemní maily, jo, takhle. Píšeme, no. A většinou se aspoň někdo dívá, většinou pár zpráv třeba dostaneme potom a právě třeba od ty kluci, co hrajou vlastně LOLko v eSport lize, tak na nás koukají v podstatě vždycky, nebo aspoň co jsem slyšel. A není to pro některý třeba otravný, že posíláte takhle mail? Tak mohlo by být, ale zatím stížnosti nebyly, takže. OK. Já jsem tady minule vymyslel takovou věc, že jestli máte někoho, kdo vám fandí v chatu, tak ať vymyslí nějakou copypastu, která se bude pak spamovat do chatu. Joshua, ty se něco zeptá, já teďka mezi tím ještě vymyslím tu copypastu nějakou příkladovou. OK, vymýšlej copypastu. Mě by zajímalo, jako vlastně v této situaci, která aktuálně nie len, že je v Česku a na Slovensku, ale celkovo v celom světě vlastně fungujete jako firma, či jdete skrz nejaké tie home office alebo chodievate do práce a podobne, lebo viem, že aj medzi Českom a Slovenskom sú tam nejaké rozdiely, tak mňa by to zaujímalo, že ako to máte práve vy vo svojej firme. No, my z väčšiny sme na home office, valná väčšina ľudí zostane, niekto chodí do práce, samozrejme do kanceláře sa chodiť môže, jak chceme, väčšinou máme v podstate pořád rozestupy, aspoň tie 2-metrový medzi sebou, práve díky tomu, že tam vlastne tých moc ľudí není, takže kance sú poloprázdne, väčšina na home office. OK, ešte by ma len tak zaujímalo, pretože nie som úplne informovaný o tom, jak to máte v Česku. Vy vlastne reálne, keď idete do práce, nemyslím home office, ale priamo prezenčne, potrebujete mať nejaký výsledok negatívneho testu alebo podobne, lebo napríklad u nás na Slovensku je to aktuálne teraz, že musíš mať normálne negatívny test nestarších ako 7 dní, keď chceš teda chodiť priamo do práce. A pokud vím, tak to je od určitý velikosti firmy, nějaký tady ty povinný testy jsou, ale to my nesplňujeme, jsme ještě moc malí na to, takže tohle řešit zatím nemusíme.
OK, takže... OK. To je zaujímavá info, len tak ma to zaujímalo, že ako to vlastne vy máte teraz v Česku. Straty, vymyslel si už nejakú tú copypastu? Bohužel ne, minule som vymyslel krásny spam desk králík to help Stixík, ale teďka bohužel na paní som nevymyslel nic, co by se mohlo rimovat. Takže dneska jsem selhal, ale je to, řekl bych, docela dobrý úkol pro vás, takže můžete poslat mail, ať někdo vymyslí něco takového. Já to zítra zkusím. A třeba se tam nějací kreativci najdou. To je od nás asi všechno, tak děkujeme moc za rozhovor a gratulujeme k výhře a samozřejmě přejeme taky spoustu štěstí do dalších zápasů, protože je sportovní, která ještě nekončí. Ahoj.